Čus nerdi, vítám vás všechny u nového videa, no a dneska tady máme konečně druhý trailer na Spider-Man No Way Home. Čekali jsme na to strašně dlouho, fakt jako Spider-Man No Way Home je ani už ne za měsíc v kinech a my jsme ještě druhý trailer nedostali, ale dneska ve 2 hodiny ráno ten trailer vyšel. Jako původně jsem si myslel, že bych čekal do 2 hodin ráno, že bych se na něj podíval, ale ne, dneska je 17. listopadu 9 hodin, před chvilkou jsem stával a ještě jsem ten trailer neviděl, takže jo, já doufám, že vám tady to videjko bude líbit, pokud ano, tak když nemáte, byste prsknout like a přidalšte odběr, pokud ještě nemáte, určitě byste mi měli dát follow na Instagram, který budete mít dole v popisku videa, a jelikož nově jsem si založil i Twitch, tak se taky byste podívat, budete ho mít taky dole v popisku videa, tak jo, nebudete dál, omlouvám se, před chvilkou jsem stával, nebudeme to dál obkycávat a jdeme na to. Let's go. Od chvíle, kdy mě kousnul ten pavouk, jsem měl jen týden. Jen týden normálního života. Potom, co si to zjistila? Zkazil zkouzlo, které mělo dát zapomenout, že Peter Parker je Spider-Man. A tak z paralelních světů dorazili nezvaní hosté. Ahoj, Peter. Nice. Peter Parker. Pardon, a vy že jste kdo? Doktor Otto Octavius. A teď vážně, jak se jmenujete? Určitě jich bude víc. Musíme je poslat zpět. Elektro? Takže si ukličte ten chlív. Víte, je to spíš váš chlív. I já znám pár kouzelných slovíček, počínaje slůvkem prosím. Prosím? Ukličte si ten chlív. Již brzy. Okay. Přijdíš se vstříc temnotě. Bojovat s duchy. Jak to myslíte? Zemřou při souboji se Spider-Manem. Má to tak být. Nice. Je mi líto. Mně taky. Ne. Nechycej. Lol. Spider-Man bez domova. Co se děje? Derou se do našeho světa. Nejdou zastavit. Uvidíte pouze v kinech. Kamo, co? Co? Ty vole, to si děláš prdel. To si děláš ze mě prdel, kámo. Co to bylo? Hochu. Jako, hej, omlouvám se, že jsem stichal, ale what the fuck? To byla topovka. Kámo, jest, konečně jsme dostali nějaký ten design těch záporáků, už na to byl čas. Viděli jsme teda Sandmana, viděli jsme Lizarda, konečně i byl ten potvrzený. Viděli jsme Elektra, viděli jsme doktora Octaviuse, prostě, a viděli jsme i Green Goblina, takže, kámo, jakože mazec. Sice jsme ještě neviděli Andrewa nebo Tobyho,
ale myslím si, že přes tak, že i přesto oni tam v tom traileru nějak schovaný jsou. Takže kámo, jakože cože, to byl mega trailer. Ale lidi, teďka už vám k tomu nic neřeknu, ale zítra vyjde video, kde ten trailer si rozebereme, takže určitě čekejte zítra. No nic, já si myslím, že pro tejto video by to mohlo stačit. Já teda doufám, že vám tejto video líbilo. Pokud jste ten trailer ještě neviděli a chtěli byste se na ně podívat sami, tak vám dám dolů do popisku videa odkaz, takže se určitě můžete kouknout. Fakt jako wow, totálně mě to překvapilo. Úžasný trailer, celkem dost nám toho zase prozradilo. Takže zítra si to všechno společně rozebereme. Tak jo, tady to by bylo pro tady to bylo všechno. Dejte like, dejte odběr, pokud ještě nemáte. Zároveň byste mi měli dát follow na Instagram, který budete mít dole v popisku videa. A měli byste mi dát teda i follow na můj Twitch, jelikož brzy po Vánocích tam plánuju začít dělat pravidelný streamy, takže určitě běžte tam dát follow a brzy tam spolu rozejdeme. No a děkuju vám za obrovskou podporu, kterou mi dáváte, jelikož momentálně chvíli máme 193 odběratelů, takže už chybí jenom pár, aby jsme přesáhli hranici 200, takže to by bylo fajn, kdybychom to stihli ještě do konce tohle roku. No a již zítra se uvidíme u rozboru tady toho úžasného traileru, takže budu se na vás těšit zítra, teď mi se mějte krásně. Čau čau.